To ví. Super. Výborně. Výborně. Začínám jako první, že? Tak to začal. Výborně. Výchovná. Ano. Jak je stará? 6 let. 5 let, ale ono to udělá. Ale jinak je to máma, tady těch koněků. Aha. Ona taky. Dlouho a hodně nemocná, takže... Jo! Si číhá, čeká. Zkušená. Ty si To je dobrý, ne? No, tu se vychutnala, jak si už chodil všichni po, tu se vychutnala, tak na